Lucinka. Přemýšlím, jak nejlépe vyjádřit to, jak strašně moc tě miluji. Mám to pojmout jako slib, slíbil bych ti celý svět a stejně by mi to přišlo málo. Pokud bych měla slíbit jednu, jedinou věc, tak ti slibuji, že tady pro tebe vždycky budu. Mám to pojmout jako poděkování, je tolik věcí, za které jsem ti vděčný, že kdybych je měl napsat všechny, tak by mi nestačil žádný papír. Každý den jsem vděčný za to, že jsi součástí mého života. Nikdy večer usínám a říkám si, že jsem ten největší klíkař na světě, protože mám tebe. Můj nejdražší Mary, nikdy nezapomenu ten moment, kdy jsi vstoupil do mého života. A přestože všechny okolnosti byly proti nám, nic nás nezastavilo v tom, abychom byli spolu. Děkuji ti za každý jeden den, co jsi po mém boku. Za tvoje moudré rady, ale i za tiché naslouchání. Za nekonečné hodiny smíchu, ale i za slzy. Děkuji ti za všechno dobrodružství a cesty, ale i za všechny ty večery, kdy jsme zůstali doma. Děkuji za tvou lásku a soucit. Jsi řád v mém chaosu, můj klid v bouři, můj ochránce. Těším se na každou další kapitolu našeho společného života. Na chvíle štěstí i smutku. Na to, že založíme rodinu a náš domov bude vonět láskou. Na to, že spolu zestárneme. Budu si vždy vážit toho, v čem jsme stejní. A respektovat to, v čem se lišíme. Budu se na tebe každé ráno usmívat. A večer při usínání se těšit na každý další společný den. Miluji tě. V životě každého člověka jsou okamžiky, o kterých všichni víme, že přijdou, chystáme se na ně, ale když potom přijdou, tak stejně jsme překvapeni a jsme zaskočeni. Když byla moje dcera malá, často jsem si říkal, že ji nikdy nikomu nedám. Každý otec si brání svoji malou holčičku, ale věděl jsem, že to tak nebude na pořád. O to víc jsem rád, že moje dcera poznala tohoto příjemného mladého muže, Marka, nyní už jejího manžela. Samozřejmě zpočátku jsem ho bral jako vetřelce, který se mi snaží odloudit dceru s nekalými úmysly a nejhorší věci jsem si o ně myslel, ale čas však ukázal, že Marek si zaslouží moji úctu, zaslouží si Lucku a bude její životní oporou. Pamatuju si na moment, kdy jsem poznal, že je to mezi Markem a Lucí vážné. Zrovna byli právě po dovolené a Marek mi volal, že bychom mohli dát jeden z těch našich dospělých pánských večerů. Takže čipsy, trubičky z Lidlu a hraní na počítači. Marek byl podezřele nervózní a tak jsem z něj začal lámat, co se děje, a vypadlo z něj, co se opravdu stalo. Požádal Lucí o ruku. Urputně mi vyprávěl, jak se mu nedařilo najít správnou chvíli, jak se všechno kazilo v každý moment, co se snad dalo, a udělal to úplně v nejnehodnější okamžik. A nakonec se to povedlo a Luci řekla si dáno, za co jsme všichni šťastní. Byl jsem strašně na miko, Mara se bude ženit, ty kráso, a byl to šok, ale věděl jsem, že to tak má být. A vůbec to nebylo proto, že by mi následně Marek požádal o roli svědka, kde jsme se objeli a brečeli jak dvě ženy. Ale cítil jsem, že je to správné, protože Luci a Marek sebe sedí jak prdel na hrnec.
jsou věci, které už nemohu ovlivnit jako maminka. Já už se můžu jenom dívat. Můžu vám dát radu, ale už nemám žádný právo, žádný nárok. Ale pořád tady budu. Pořád tady budu s teďkem, dokud mě to nějak osud dovolí. A můžete kdykoliv za mnou přijít. A vůbec nebude vadit, že si nebudu pamatovat vaše jména. Ale přijďte, já vám pomůžu. A prostě se mějte krásně. A Marku, pečujte o sebe navzájem tak, jako malý princ pečoval o svou růži. Neboť se dnes stáváte zodpovědnými jeden za druhého. V poli plném růží jste našli tu nejkrásnější, lásku, která neuvadá. A tak o ní pečujte svědomitě, aby vám květla jako dnes už navždy. Už nikdy nebudete sami, protože srdce toho druhého je stále s vámi. Nosíte ho ve svém srdci. Tak šťastnou cestu společně s životem. Thank you.